Pomsta je sladká. Zvířata jsou docela fajnoví přátelé, ale ne ke všem se chováme dobře. Víc o tom ví svý Jana. Jano, ahoj. No ahoj. Ahoj, já ahoj. Teda volám právě kvůli tomu, protože jsem nedávno byla ve Zvermixu a tam teda jako byla jedna dost hustá prodavačka a to si nedoveš představit, jak ona se k tím zvířatům chovala. Jmenuje se Silva, já ji totiž znám a docela ráda bych si to s ní jakoby se pomstila za ty němý tváře, protože nikdo se jich zastat musí, že jo? Jasně, to děláš dobře, já to zkusím a ty buď na telefonu, ano? Ano. Dobrý den, Zvermix. No dobrý den, já bych prosím vás od vás potřeboval pomoct. No a co jako potřebujete? Takhle, máte psy? No máme psy, jsme z Verimex. Dobře, takhle, já bych potřeboval toho ze Simpsonů. Prosím. Právě můj syn žere ten seriál a moc, jo, a on jako tady chodí po bytě, jo, a tahá plyšovýho psa na vodítku až ve furt. Spasiteli, Kroze, spasiteli, sedni! Jo, a já... Co jako já, počkat, co já s tím jako? No já bych potřeboval právě sehnat toho psa, jako tu rasu. No a... To je kreslený. No to jo, ale tak... Z toho poznáte, co to je za rasu? No ne, tak podle něčeho snad nakreslili toho psa, ne? No podle čeho kreslili Homera, jako? No to máte pravdu, že netuším podle čeho teda, ale já bych řekl, že ten pes je nějaký chrt, jako takový hnědej, prostě typ, nebo druh. No, no tak jako já vám tady můžu podívat, ale jako, no nevím, no, to jako pochybuji. Spasiteli, Kroze! Mirečku, přestaň, prosím tě, táta telefonuje, ano. Tatínek, zařizuje ti normálního spasitele, reálního, jo? Tak vydrž, prosím tě, jo? No a já jsem vás chtěl jako... Mirko, fuj, přestaň se opičit po tom psovi. Posloucháš mě? Jo, slečno, jste tam ještě? No, prosím vás, slečno, ale já bych potřeboval, aby ten pes vypadal právě stejně jak z toho seriálu. No, ale já už to vám jako jednou říkala, že nevím... Ty, Mirko, mazej do toho pokoje, co jsem ti řekl! Ježiši, prosím vás, na něj tak křičíte. Hele, ty už mě taky neštvi, jo, ty náno hloupá, jasný. Prosím, co si to dovolujete? Ty nejsi schopná pochopit, co chci po tobě, jako, o čeho tam seš, jako? Uvěřujete si, s kým mluvíte? No s prodavačkou, ale která je hloupá. No tak to je vrchol všeho, jako vy chcete kreselýho psa, já jsem hloupá, jo. To jako, tak už dost, jako, tohle to teda ne, tohle si ke mně dovolovat nebudete, to ne. A co mi tak asi uděláte, co? Co vám udělám? No? Vychašlu se na vás, jako, vy tady si mluvíte, no co si vůbec dovolujete, jsem ani hulvát, jako. No jasně, hlavně, že vy jste střevo indický. Cože ty kreténe jeden, ty si nemyslíš takovou debilitu jako kreslenýho psa. Hele, víš co, stav se tady a můž tady ti rozbije hubu, ty. Rozumíme si? Pomsta je sladká. No, jasně, to se celá vej, tohle co. No, to je přesný. Co to je, co to má být? No, já vím, co říká, minule jsem u vás nakupovala a vy teda ty zvířata nemáte moc ráda, co? Tyhle, co to je, tohleto? To je pomsta z rádia na vás, abyste věděla, jaký to je za ty zvířata, jak se k ním chováte. Co je vám do toho? No, hodně je mi do toho. Za chviličku mám zkusku s majitelkou obchodu a všechno jí ukážu. Co jí chcete ukázat? No co? No to video, co mám natočený v mobilu a vy si pamatujete, že končíte, protože to jí opravdu bude moc zajímat teda. Jako, co si myslíte, že děláte, nejste úplně blbá? Tak teda pro mě jsi úplně blbá ty. A to se teda chtěš, ty tam končíš, rozumíš, to se teda chtěš. Krávo, jedna! Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.